Vážení diváci, v aktuálním vysílání naší televize je pro vás opět připravena celá řada zajímavých reportáží. Hned v té úvodní informujeme, že budova Tachovské polikliniky je opět o něco hezčí. S kamerou jsme se vydali také do základní školy Hornická, která slavila 60. výročí od svého založení. Společně s námi se také podíváte na nádvoří Tachovského zámku, kde se o víkendu konal druhý ročník adventního jarmarku. Přeji vám příjemné sledování.